Dobrý den, vítejte u zpráv z regionu. Výstava čítající více než 1000 panenek je k vidění v Baťově institutu ve Zlíně. Sběratelské unikáty tady představují Monika a Nikol Chmelařovi. Ty se této vášni věnují už více než 2 desetiletí. Panenky různých velikostí z různých materiálů i z různých období začala sbírat paní Monika Chmelařová po narození své dcery. Ta se tehdy docela náhodou stala i spoluzakladatelkou dnes už unikátní sbírky. Ta úplně první panenka, tu jsem vlastně dostala já, takže jsem byla opravdu u toho úplného vzniku celé tady téhle sbírky a tu jsem dostala od maminčiné maminky asi ve 2 letech. A maminku to chytlo za srdíčku takovým způsobem, že potom, když na nějakou takovou panenku narazila, tak si ji vlastně zakoupila. A tak to postupně narůstalo. Dnešní podoba sběratelské kolekce se ale začala formovat až v posledních 10 letech. Za tuto dobu se sbírka historických i novodobých panenek rozrostla na neuvěřitelných 1300 kusů. My vlastně sbíráme jak panenky porcelánové, sbíráme panenky Barbie, na které se soustředí právě já. Jsou to staré panenky, nové panenky, panenky ať už nějakých známých světových návrhářů, tak i panenky z bleších trhů a podobně. Kromě panenek nabízí výstava i pohled do historie kočárků, plyšových hraček a různých doplňků. K vidění jsou i unikátní kousky z 19. století. Nejstarší panenka souvisí s nejstarším kočárkem, pochází ze stejného období, a to z konce 19. století. Je to panenka, která zachycuje pohled, ať se na vás dívá z kamkoliv, dívá se pořád na vás. Je to taková, někdy návštěvníci považují za strašidelnou, ale my ji teda máme strašně rádi. Výstava návštěvníky zasvětí také do zcela nového sběratelského oboru. Tím jsou rebornované panenky, které spatřily světlo světa ve Spojených státech. Jsou to vlastně panenky, které se vytváří celé ručně. Malují se několika vrstvami barvami a pak se ručně píchají vlásky. Jsou to prostě realistické panenky, které jsou podobné jako živé děti. Rebornované panenky paní Moniky mají za sebou už i několik úspěchů na mezinárodních soutěžích. Tvář výstavy, slečna Gabriela, byla totiž v německém Sonnebergu oceněna jako nejlepší a v kategorii profesionálů získala první cenu. Výstava sběratelské panenky je v Baťově institutu ve Zlíně otevřena do konce prázdnin. Už o víkendu se na náměstí ve Starém Městě uskuteční tradiční velkomoravský koncert. V letošním roce jej bude vyprovázet i Den města. V jehož rámci budou například předány ceny významným osobnostem. Na neděli 3. září přichystalo Staré Město speciální program. Plánuje totiž oslavit Den města, a to ve velkém stylu. Už v 10 hodin dopoledne se ve zdejším kostele svatého Ducha uskuteční žehnání nových symbolů města s velkomoravskou tématikou. Ty vytvořil sochař Daniel Trubač. Po mši svaté mohou lidé zajít do jezuitského sklepa, a to na výstavu 20 let městem. Chceme tam jednak představit bývalé starosty, chceme tam představit, co to město znamená s pověřeným obecním úřadem a taky, dejme tomu, propagační materiály, co se dá na městském úřadě vyřídit, a máme taky přislíbeno, že by se tam prezentovali firmy, které ve Starém Městě působí. V 15 hodin naplánovalo město slavnostní ukončení jedné z největších investičních akcí posledních let, kterou je výstavba nové budovy základní umělecké školy. Výstavba trvala rok a vlastně troufnu si říct, že to taková trošku rarita v České republice, kdy město vystavilo skutečně novou budovu, moderní, takže to si myslím si, že by mohlo být velmi zajímavé. Bude proběhne tam i koncert žáků školy, protože ta budova je právě o těch dětech, o těch učitelích. V 17 hodin bude na náměstí Velké Moravy následovat slavnostní předání cen města 3 laureátům. Na to pak plynule naváže tradiční velkomoravský koncert. Ten bude v letošním roce pro návštěvníky zcela zdarma. Hlavní protagonistou je Jiří Pavlica s Hradišťanem a takový hlavní host bude Václav Neskář a skupina Bacilí, dále tam bude gajdošské trio, děti z Dolinečky, děti ze základní umělecké školy a i z Cholíčka. Den města pak zakončí možnost večerních prohlídek kostela svatého Ducha i výstup na zdejší vyhlídkovou věž. Ve Strání se konal už tradiční dechový festival, který i letos přilákal zástupy lidí. Na pódiu se představila místní dechová hudba Straňanka, ale také přespolní kapely. Obec Strání rozezněl dechovkový festival, který se tady konal už po 16. Za dobu svého působení má své věrné příznivce a každoročně přiláká návštěvníky z celé České i Slovenské republiky. Tady toto, co my tady děláme ve Strání,
To je ta ukázka té naší kultury, těch našich zvyků. A proto si myslím, že to může být taky nějaké vodítko a nějaký návod, jak třeba prezentovat naše zvyky, naši hudbu, naši prostě tradiční muziku. Za vznikem festivalu stojí kapelník místní dechové hudby Straňanka Petr Houšť. Za 16 let se mu podařilo hostit ve Strání více než 80 kapel. My tady máme 5 kapel dospělých a jednu mládežnickou ze Šardic. Dáváme šanci těm mladým muzikantům, aby se někde mohli prezentovat. Takže 5 dospělých a jedna mládežnická. Mezi pozvanými hosty byli taky Vacenoviáci, kteří jdou s dobou a nehrají jen klasickou dechovku. Třeba Petr Polák vyniká ve hře na saxofon. Mezi vystupujícími nechyběly místní Javorinka a Straňanka. Ta představila dokonce nové CDčko. Na pódiu se v průběhu odpoledne vystřídali taky přespolní kapely, třeba slovenská Lieskovanka. Podpořit je přijeli i jejich domácí fanoušci, které neodradila ani odpolední nepřízeň počasí. Taneční parket byl plný až do večerních hodin. V Uherském Ostrohu se o víkendu konal divadelní minifestival. Sobotní program patřil inscenaci Manželský čtyřúhelník. V jedné z hlavních rolí se představil třeba herec Martin Kraus. Na zámku v Uherském Ostrohu v sobotu vyvrcholil divadelní minifestival, který letos patřil komedii. Inscenaci Manželský čtyřúhelník přijeli představit přední čeští herci, tedy Michaela Badinková, Daniel Rose, Dana Homolová a Martin Kraus. Já osobně jsem nebyl ženatý, mám to všechno před sebou, ale jsou to takový vlastně, jako je to opravdu napsaný ze života, je to hezky napsaný, já to znám od našich, že jo, od babiček a dědů a tak dále, takže vím takový ty témata jako záchodové prkínko, který chlapi nezvedají, a tak, nebo naopak, ne, jak to je s tím prkínkem. Komedii o životě a rozdílech mezi muži a ženami hráli ve 115. repríze. V Uherském Ostrohu se do ní pustili po delší pauze. Inscenaci hráli naposledy začátkem června, přesto se na jejich výkonech nervozita nepodepsala. A je to divadlo, který vždycky překvapí, jako to, že i kolegové, kteří si, myslím, už takzvaně třeba s Rousem, Danielem, děláme takový nás chválit všelijaký, což nás jako baví a občas i posouvá. Pohodová atmosféra se odrazila i na pódiu. Komediální žánr přilákal zástupy lidí. Letošní ročník divadelního festivalu měl u diváků úspěch. My jsme zkoušeli různé žánry, ale zjistili jsme, že ty komedie, při kterých se lidi pobaví, zasmějí a které jsou ze života, tak je opravdu lákají, takže jsme se rozhodli zvolit pro letošní festival Divadlo na zámku jako žánr komedii. Předpokládám, protože ještě vlastně nejsou všechna představení skončena, že ta návštěvnost bude letos kolem 600 návštěvníků. V minulých letech ta hranice byla mnohem menší, pohybovala se kolem zhruba 300-400 návštěvníků. V průběhu víkendu se představili na nádvoří zámku ještě další divadla. Nechyběli ani místní divadelníci a program myslel taky na děti. Letní hudební sezóna vyvrcholila na Hotařské Budě u Strážnice 5. ročníkem rockového kempu. V sobotu se tady konalo soutěžní odpoledne pro děti a dospělé. Jehož součástí byl například průvod v maskách nebo škola roku. První srpnová sobota patřila u Strážnické Hotařské Budy roku. Od odpoledních hodin se v jeho rytmu nesl program rockového kempu, který završila večerní taneční zábava a ohňostroj. Je to 5. rokový kemp, který se pořádá na Hotařské Budě s tradičním programem, což je roková škola, nebo je to dětský den, roková škola a krásný večer pro děti s pohádkama a vyvrcholení ohňostroj. V rámci rokové školy měli děti možnost nejen zjistit, co to je a jak vypadá elektrická kytara, ale naučili se také základní hudební styly, například blues, rock and roll nebo big beat. Během odpoledne si děti mohly také v dílničkách vymalovat omalovánky s folklorními motivy ze Strážnice. Pak si vyzkoušeli tank sestrojený speciálně k této příležitosti.
Je to super, super myšlenka, protože do x let zpátky tady bylo jenom pouze zarážení hory, maximálně nějaká soukromá akce, a v současné době tento areál využíváme, jednak tady kolega Dobčák, na akce, které dělá různýma plánama, to znamená cymbálka, dechovka, big beat, blues, super myšlenka. Natáhnout sem prostě lidi se mají bavit. Od 18 hodin vystoupila pražská skupina The Hills, jejíž repertoár je směsicí alternativního rocku, folku, indie a popu, a která před rokem vydala své debutové album. Loď Danaj v rámci prázdninového programu vyplula v neděli do Uherského Ostrohu naposledy. Zábavné dopoledne na lodi patřilo tentokrát vodníkům. Prázdniny jsou už u konce a s nimi taky nedělní plavby na lodi Danaj. Plout z Veselí nad Moravou do Uherského Ostrohu mohli návštěvníci naposledy o víkendu. Celou sezónu završili vodníci, kteří si pro děti připravili zábavný program. Pro děti máme připravené vodnické tancovánky, bude to na typické vodnické písničky, jako třeba Hastrmane, Tatrmane, Melou a další. Kolegyňka vodnice si připravila výtvarné dílničky, budou si kreslit vodníka, a kolega vodník, ten má připravený výlov ryb a házení do vodnického klobouku. O děti tak bylo v průběhu hodinové plavby postaráno. Kormidla se už tradičně ujal kapitán Antonín Kořínek, který odřídil všechny prázdninové plavby. Byl zájem, a tak bych řekl, tak akorát, že to nebylo ani moc, ani málo. Někdy toho bylo víc, museli jsme třeba požádat rodiče, aby šli na tu horní palubu, aby děti mohli si užít toho kouzelníka, že jo, tak jsme to jako museli takhle rozdělit, ale většinou to vyšlo tak akorát, že prostě všichni byli spokojeni. Mezitím, co děti dováděli v kajutě, rodiče se mohli na vyhlídkové palubě kochat okolní přírodou. Loď totiž jela maximální rychlostí 10 km za hodinu. Vyjíždíme v 10 hodin z Veselí, projedeme přes plavební komoru a potom jedeme po řece do Uherského Ostrohu, takže ten hlavní program se odehrává až na té řece, když je to v klidu a prostě se ty děti mohou na to soustředit, aby je nerušili nějaké okolní prostě zážitky. Po příjezdu do Uherského Ostrohu pak měly rodiny s dětmi dvouhodinový prostor na prohlídku města. Cílem jejich výletu byl zpravidla místní zámek. I my jsme úspěšně dopluli. A to ke konci dnešního magazínu. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se těším zase příště.